Nejsem příliš nadšená z toho, že díky vládě České republiky musí má země sloužit jako příklad toho, jaké kroky nedělat. Česká pošta naplánovala zrušit 300 svých poboček k létu 2023. Prý z důvodu klesajícího zájmu o služby na pobočkách a vlivem digitalizace. A jakožto státnímu podniku tento plán odsouhlasila také česká vláda. Akorát naše milá vláda opět zapomněla na občany. Pro velkou řadu občanů, co mají s užíváním online služeb problémy, či mají horší přístup k internetu, se přístup k poštovním službám prostě zásadně omezí. Budou muset cestovat delší vzdálenosti na přeplněné pobočky. Zcela nekoncepční a asociální řešení pak může vést pouze k privatizaci a zdražování poštovních služeb. Digitalizace jistě nabízí pro občany nespochybnitelně řadu výhod. Ovšem nesmí sloužit jako záminka asociálu ke slepým škrtům a k omezování přístupu k službám. A českou vládu vyzývám, aby upustila od tohoto nekoncepčního řešení, začala brát občany v potaz a Evropskou komisi, aby konečně přestala vyzývat k jakékoliv liberalizaci či privatizaci veřejných služeb.